spousta, že je dobrá novinka. Hned tam všechno poskakuje, radostní tam všecko žije. Na jubelku tam skáčí, rýbe z mě ludy učí. Milí přátelé z Chlebovic, zdravím vás dospělé, ale především děti. No už je to zase rok, co jsem tady byl. A za ten rok se mi doneslo, že stromeček u školy, který jsme v loni společně rozsvítili, tak kvůli velkému suchu uschnul. Nicméně musím pochválit představitele města, že vám nechali zasadit stromeček nový. Musím ale také říct, že moudrá kniha mi letos prozradila, že ne všichni jste byli celý rok hodní. Tak nevím, jak to bude letos s tím nadělováním. Už jsem si myslel, že letos k vám ani nepřijedu. Ale z dálky od hor jsem slyšel to vaše krásné vystoupení. A tak mi to nedalo a musel jsem přijet za vámi. A pochválit vás, děti, že jste se tak pilně a hezky naučili celé pásmo. Co ty čerte na to? No vidím, že to tu máte hezky nazdobené. A taky krásný stromeček, který bychom mohli zase společně rozsvítit. Co říkáte? Mám ho rozsvítit? Co prosím, já špatně slyším? Tak tedy stromečku rozsvítce. No, a teď je vidět, že ne všichni jste byli celý rok hodní. Budeme to muset zkusit ještě jednou. Ale musíte doopravdy svým rodičům slíbit, že budete celý rok hodní. Tak slibujete? Tak tedy stromečku rozsvítce. No budete to tu mít zase pěkné. Myslím, že vám teď můžu rozdat tu slibovanou nadílku. Ale ještě si ji musíte zasloužit. Tak, půjdeme nahoru na podium. A já se je podívám a zavolám, kdo by měl tu odvahu a řekl nám, anebo zaspíval nějakou tu basničku. On to zmení rukou. Tak co, už máme dobrovolníka?
No. Doktor Klepe, milý pán, Mikuláš nepřišel k nám. Anděl a čert přišli s ním zjistit, jestli nezlobí. A počkejte ještě. Potom. A teď se zeptám, děti. Posloucháte doma svoje rodiče? Tak to má být. A ve škole svoje učitele? No, no. Moudrá kniha mi to všecko poví. Nezapomeňte, děti, že učitele vás mají učit a vychovávat. A vy je musíte poslouchat. A také mějte rádi a buďte hrdí na svou krásnou vesnici. No vidím vám mnohým na oči, že už se nemůžete dočkat té slibované nadílky. No já nevím, jestli se tu vlezete všichni. Ještě by se rozeseděla. Co dostanu po stromeček, vůbec nezlovím. Pár balíčků, které voní velkým tajemstvím. Zítra stromek zazáří, zítra zvonek zacinká. Žene radost do tváří, zbývá už jen chvilinka. Jenom jednou půjdem spát, už se Vánoc dočkáme. Koledy si budem hrát, pak si zaspíváme. Výborně, to chce veliký potlesk na závěr. Protože odmíštění nejsou všechny baráčky ještě, tak třeba doma ještě nebudou.